nějaká neklidná. Milí diváci, vítejte u další části našeho gameplaye na Zaklínače 1. Jo, minule jsme si prošli Vizimu, vyspali jsme se ze Šlapkou, kecali jsme ze Šani, jelikož to nám nedala, tak jsme si zaplatili radši jinde, protože samozřejmě prostě jsem čekal, že Šani konečně uvole už mi dá a prdlačku, jenom si chtěla povídat a nic z toho. Pak jsme splnili několik dalších úkolů a naše cesty nás zavedly do Bažin a tady se to jmenuje Les na Blatech. Jo, tady nás čeká takové taková pochmurná atmosféra, spoustu nepřátel, několik zakázek. Se na to podíváme, než začneme. Tak, tady máme zakázka vlci, topivci, echinopsy, algulové. Tady... Jo, to je vyšetřování, to neřešíme. 6 hrnků psího sádla pro horobníka. No, uvidíme, jestli to někde najdem. Možná to někde najdem. Tak, tajemná věž nás tu zajímá. Jo, co nás tu zajímá dál. A bruži salamandry taky nás tu tady nezajímá, ale co nás tu určitě bude zajímat, jsou nejdřív pokecáme se všema těma postavama tady. Bahní plyn, tak. Utopenci a voda v botách. Nic víc tady nenajdu. Ano, samý sračky. Co tady budeš v těch sračkách přímo topit, Geralte? Tak, máme tu tři idioty, s kterými si můžeme promluvit, tak jdeme na to. Předák dřevorubců Jaren pro tebe má možná pár úkolů. Najdeš ho na jihu Bažin. Díky. Co? Kam mě můžeš zavést? Zvezi mi do Bažin a zpět. S Bohem. Tak, to bylo rychlý. Tak, jdeme tohodle. Co jsi zač? Jsem zaklínač. Zaklínač? Vida, myslel jsem si, že vás starý Leo Bonhart vyřešil všechny. Bonhart? Neslyšel jsem o něm. Už ani neuslyšíš, dávno žere hlínu. Narazil na lepšího, než byl sám. V naší branži se to stává. V vaší branži? Lovím lidi, na které je vypsaná odměna. Co tě ke mně přivádí? Co tě ke mně přivádí? Jsi tady přišel, já jsem přišel do Blat, tak je logický, že si jdu s tebou pokecat, vole. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. No konečně, máš ty kůže? Vrátím se, až seženu ty kůže. Počkám. Co byl zač ten Bonhart? Starý Leo byl legenda. Viděl jsem ho při práci. Víš, zaklínači, svým způsobem jste si byli podobní. Zabíjel bez jakýchkoliv emocí, jako bys ty zabil, řekněme, chudáka utopence. Byl ze všech nejlepší. Vysoký, hubený a ty oči. Jediný pohled těch prázdných rybích očí dokázal člověka zlomit. Byl to čaroděj? Ne. Po fyzické stránce to byl normální člověk. Zabil pár zaklínačů, takových těch, co obírali vesničany o poslední groš. Kouzelné triky a zaklínačské reflexy proti němu nebyly nic platné. Ale jestli nežije... Jak jsi říkal, padla zřejmě kosa na kámen. Jo, dávej na sebe pozor, zaklínači. Tak, s Bohem. S Bohem. Tak, to jsme ukecali. A pak samozřejmě tady máme nějaký utopence, ale teď jdeme ještě na dětka. Víš, taky bychom mohli ohniště, že jo, třeba. Voda je nějaká neklidná. Tak, alchymie. Plaštovka. No my na to potřebujeme nějaký základy, asi ty bílý racky potřebujeme. Jo, je to tak, bílý racky potřebujeme na to. Tak, uděláme si nějaké plaštovky. Tak a jdeme meditovat do úsvitu, zatím noc nepotřebujeme. Není nad masíčko. Tak jdeme na to. Tak budeme sbírat kytičky, tady je hodně kytiček. Bez elixíru to není ono.
Jdeme pokecat tady s dětkem. To bude nás takový průvodce. Hej, synku! Nejsem tvůj syn, dětku. Uhodl jsi mý jméno. Všichni mi tu říkají dětku. Mně většinou říkají Geralt. Nebo ty prašivý proměněnče. Lidi rádi přehánějí. Mně prašivý nepřipadáš, bez urážky. Neurazil jsem se. A co se prašiviny týče, ještě jedna, dvě cesty přes blata a bez tak nějakou chytím. Fakt? Tak. Pověz mi něco o mágově věži. Proč tě ta stará banabizna zajímá? Chtěl bych se podívat dovnitř. To si věříš, ale tak to má být, líbíš se mi, hochu. Ale na řeči teď nemám náladu. Mám v baráku takovou knížku, klidně si ji přečti a uvidíš sám. Děkuju, dětku. To jsem zvědavý, jestli se ti to podaří. A co to je? Blíží se bouřka, dej si pozor na blesky. Mluvíš z cesty. Dědek má loupání v chloubech, synku. Bouřka to bude co nevidět. Hledám práci. Jak tak koukám na ten meč, je mi jasný, jakou práci hledáš. Možná bys mě mohl doprovodit do kaple. Sám už mám problémy udržet ty potvory v bezpečné vzdálenosti. Sice jsem měl na mysli spíš placenou práci, ale doprovodím tě. Tak do svatyně. To je tady. Pro nejdřív do svatyně? Asi jo. Pak si tam dopokecáme s těma blbema možná. Když je to jen vesnička, tak si myslím, že tady bychom se mohli projít. Vypadá to jako cihlářská vesnička. Jsem rád, že nemusíme pálit cihly. Můj táta pálil cihly a děda jak bysmet. A já to určitě budu dělat taky. Je Vizima opravdu semeništěm hříchu? No, sypiš. Jsem rád, že nemusíme pálit cihly. Ba, ba, ba! Vítej. Ba, ba, vítaj, pane. Co se stalo? Teraz nic, ale když mě šest bulo, cihlisko mi na kebulu jeplo. Taková ten sranda to bula. Cihlisko nahoru házelo se, po pěti napočítalo a pak zdrhalo, aby cihlisko do hlavy nejeblo. No a nepočtování nešlo moc ani tenkrát. Prej blbej teď su kvůli tému cihlisku. Povídej. Ale když třeba někam trefit, tak třeba kuně, bo já nikdy nebloudím. Ba, ba, ba. To má malé štěstí. Řekni mi něco o bažinách. Ba, ba, ba. Bažiny velký jsou a hluboký a komáru jak v prdeli. Moc koušou. Kdo tam bydlí? Trůjdilové, cihlářové, dřevorubařové a potvořové a komáry. Ba, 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 co povídat? Ty krávo, on se s ním chce povídat, jo. Ty vole, ten Geralt je taky dobře hráblej. A to, že tam jenom bá, vole, tak jede, ty vole, jak pitomej. Tak, já si tady dám chvilku pauzu a za chvilku jsem zpátky. Tak, už jsem tu a jdem se teda bavit s tím zatím bababat idiotem, vole, který dostal cihlu do palice. Řekni mi o cihlářích. Ba, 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 cihlářové, no to my jsme.
Rovně jdeš jak podle nosa a pak dědina. Tam sedí starší, tu poslouchat musíš. Cihliska děláme, baba! Co ještě? Kde najdu dřevaře? Ba! Dřevoruboři sedí tam jak dřevařej, bo kde by jinak seděli, co? A kde dřevaři? Ba! To musíš hned ptát se takto. Vydřevěnej plac nejha od dědiny maj. Po cestičce musíš kolem jaskyniska hrozivýho až na mítinu, jak stromy nejsou. Aha, to mi určitě pomohlo. Tak jdeme dál. A co potvory? Ba! Potvoři se dost máme. Máme bludičáky a mamony. Vůli má Němci hlář domů netrefí. Taky přízračiska a kolobolody, co mají hezký čepičiska. Ještě něco? A komářiska. Ba! Komáři. Krev cucají, bzučí jak bzučáci. Furt víc a víc jich a nejvíc u věžiska jich. U věže? Přímo na západa, kolem chatiska, na jiha a pak k věžisku mágovýmu dojdeš. Ba! Ale zavřená je, jak komáři bzíkaví a golemiska jakési tam jsou. Ba! Kde najdu druidy? Kus dalekej to je, jak hezký dřeviska a potvořiska podivný jsou a s druidama seděj. Na jihovej západ půjdeš, ale přes mítisko musíš, bo jinak se ani říct nedá co. Ba! Zbohem. Ty krávo, tak to jsme si dali, vole, ba, vole. Kousek odtud bydlí dřevorubci, dej si na ně pozor. Jsou zrádní, bezohlední a vede je trpaslí. Vizima roste a potřebuje cihly. Koukneme, co tu ještě má schovanýho. No to nechcem, ani tady to, tohle stejně bychom to vyházeli. Se nám to nikam nevejde. To je nějaká baba. Podíváme dovnitř. Meloun, nepřipomem. Poutník z dalekých zemí pátrá po něčem, co ztratil. Jak ti mám říkat? Jsem Vaska, stařešina Výsky. A já Geralt, zaklínač, těší mě. Co zde děláte? Těžíme jíl a děláme cihly. Nevidím nikoho, kdo by pracoval. Jsou to těžké časy. Pověz, co dělají zaklínači. Řešíme problémy. Máš nějaké otázky? Tak... Nejdřív ti prodám nějaký sračky. Tak paráda, ona nic extra asi nemá. Tak, teď si jdem pokecat. Máš nějaké otázky? Nebyl tu náhodou další zaklínač, Berengar? Kladl podivné otázky o té, no, alchymii.
Musel ho poslat Coxteen. A pak jsme v jílové jámě našli jeho vybavení zbrocené krví. Děkuji, lasko. Bělovlasy, tohle nebylo dílo žádných příšer. Napadli jej lidé. Střes se ohnivých ještěrů i vysušených. Potřebuji tě živého. Máte tu nějaké problémy s nestvůrami? Ovšem, ty potvory se usídlily v jílových jámách. Jak vypadají? Jakoby utonuli a potom znovu ožili. Utopenci. Můžu se o ně postarat, jestli chceš. Jsme chudí lidé. Nemůžu ti zaplatit víc než 50 orénů. Beru. To bude stačit. Kam se mám vydat? Jdi směrem k přístavišti, ale na rozcestí se dej druhou cestou. Na jejím konci spatříš naše trýznitele. Tak, ještě jsme nedokecali. Máš nějaké otázky? Chtěl bych vědět něco víc o věži v bažinách. Tvou zvědavost ukojí ten, jemuž říkají dědek. Dobrá, rozumím. Máš nějaké otázky? Tak to už víme, těží cihly. Na utopencích to pracuju, takže jdem. S Bohem. Nechtěl bys se tu usadit? Potřebujeme. V naší vesnici může často vycházet z domova jen jediná žena. Naše vůdkyně. Už mám zase hlad. Tady nějaká kniha, to si vemem. Jestli máš peníze, naučím tě rozpoznávat byliny z bažin. Kolik? 50 orénů, nebo trocha medu. Moje děti milujou sladký, ale neodvažujou se hledat divoký včely. Medík. Přesně jak jsem si myslela. A teď ti povím o bylinách z bažin. Poslouchám. Tohle je dvojzubec, cenná rostlina, která obsahuje halucinogeny. Obvykle roste ve vodě, ale u nás máme i suchomilný druh, jehož květy se dají použít. Tohle je taky zvláštní odrůda kozího pisku. Z vláken jeho listů se tkají magické košile. Pokud si takovou košili oblékne člověk proměněný v labuť, nabude lidské podoby. V bažinách taky určitě narazíš na rostlinu zvanou vraní oko. Trochu připomíná cypřiš. Její kořeny jsou léčivé, takže se vyplatí je zbít. Víc už nevím. Díky. No tak pecka, za 50 ore, ne teda, za plástev medu, kterou jsem jí tady sebral ze skříně, nebo odkáď, vole, tak mi řekla o bylinách, no to je bomba, to je zadarmo. Tvoje jindy, vole, tam za ty knížky chtějí prachy, ona mi to řekla zadarmo, ty krávo, to je hodná. Stáneš, dětku. Obrysky, sudy, cihlář, utopenci. Tak, a teď půjdeme cestou zpátky, protože samozřejmě my půjdeme k tomu obelisku. Tady nebudeme řešit nějaký tady ty naši věci. Tamhle jsou utopenci, jak jdeme na ně. Stříbrný mešci.
hlediště. Tam ty blázni pracují. Mně se zdály normální. Cihláři si přecizinci vždycky hrají na nevinátka. Jenže ti tupci usívají rybolidi. Lidé často věří v různé podivnosti. Ale uctívat oslizlé plazy s vypouklýma očima? Vždyť rybolidi ani nemluví. Musíš se s nima domlouvat přes věci. Nechceš mi o tom něco říct? Lidi nechávají na zvláštních oltářích různé věci. Každá z nich symbolizuje nějaké sdělení. A rybolidi odpovídají stejným způsobem. Například? Nevím, nezajímá mě to. Ale cihláři stejně svý tajemství neprozradí nikomu, kdo nepatří k nim. Tak paráda, jsme se zase něco dozvadili. Pánové přicházejí. Zmiz odsud, chlapče. Kdo je nad pány? Co je to za řeči? Upaluj domů. Ty jámy jsou jistě povytěžené mílu. Tak, zapneme hezky skupinový boj, protože aby nás tady nepobili vole zezadu. Tak, teď se zase přepneme na rychlej. Šup do toho. Pojď, pojď. Tak, tohle všechno vybrakujeme, protože to potřebujeme ale na naše lektvary. Otáč rybolidí, jo? A co když nám dám třeba jídlo? Asi nepomůže. Tak, si to uložíme pro jistotu. On mě zabije do píči. Proč mi tolik bere? Tuhle hru nehraju. Dám si vlaštovku. Tady dáme nějaký dlabanec. Co ty, dětku? Cihláři si přecizinci vždycky hrají na nevinátka. Jenže ti tupci usívají rybolidi. Lidé často... Ale... Nechce... Lidi... Napřít... Ne... Tak odno jsme se už bavili, jo? Proto jsem to jako odklikal. Čekal, že tam bude něco třeba novýho. Tři ostrovy, tak to tu nazývají. Taky tu roste bylina, co se jí říká vlaštovičník. Ty se vyznáš v bylinách? Nejsem sice bylinkář, ale kdysi jsem hodně četl. Například ze dvou dávek vlaštovičníku a naezanských solí vyrobíš bombu, která vyvolává strach. To se hodí. V bažinách potkáš celá stáda blodzejgrů.
Když dvě dávky jejich krve smícháš s odporným výměškem lymfatických žláz a sporami z echinopsů, vytvoříš lektvar, kterému druidové říkají Mariborský les. Znáš ještě nějaké další byliny? Paměť mi už neslouží jako kdysi, ale třeba si na něco vzpomenu pozdějíc. To super, hlavně, že ten utopenec celou dobu vedle nás, na nás čuměl. Dík Geralta, ty vole, vždycky se zastaví, jako kdyby se seknul nebo co, vole, a to přestane je likvidovat. A určitě jakoby ty souboje u toho Zaklínače jedničky by si zasloužily prostě remake, jo, nebo remaster. Protože Zaklínače jednička je prostě strašně krásná hra, ale prostě ten soubový systém je to fakt jako docela tragický, no. Může mi někdo říct, proč má zase ten kokot ten ocelový meč pitomej? Spak divím, protože to nemůžu zabít. Utíkám, protože oni praskají. Tak paráda, jdeme sebrat všechno, co tu máme z nich. Už jsme to vymlátili. Mám tě. Ale on vůbec nic neřek. Jaká chybička. Já si vzít ostatky z té kytky, jak to, že nemůžu. No, co žádný jsou. Nápůl. Aha, tady je ta svatyně někde. Kriste, pane, vole, on běhá kolem, vole, a utíká mi, vole, tak je normální. Bojový režim, vole, puštěnej samozřejmě, protože já tím pádem nemůžu nic. A on utíká někam do píči. Idioti, fakt idioti. Jo, ty souboje tady prostě v těch bažinách jsou jedny z nejotravnějších, co můžou být, jo. Srem. Aha. Ne, teď nechcem. Děkuju ti, synku. Nejsem tvůj syn. Když budeš chtít, zastav se. Podělím se s tebou o knihy a uvařím ti trochu čaje, synku.
Zaklínač, co? Jednou už jsem tu jednoho potkal, chtěl po mně vědění kruhu živlů. Můžeš mi ho popsat trochu blíž? Jmenoval se Berengar, zajímal se hlavně o věž. Pokud ano, pak by tu ještě měl být. Já vím, ale byl pěkně vyděšený a většinou se držel u těch jam, kde se ti tupci vrtají v hlíně jako krtkové. Nic víc nevím. Děkuju, dětku. Tak, teď se mnou dědek nepůjde. Uložíme si hru, kdyby náhodou se něco zase posralo. Člověk nikdy neví. Měli bychom se podívat do té jeskyně, ne? Třeba. Zabijeme ještě ty topivce. Ty vole! Jsi jebnutej nebo co, ty vole, už to má být mrtvý. Vlkci tu má, vlky tu máme, tak si najdeme, že to jmenuje puštík. Kočka. Dáme kočku. A na ně vidíme. A jdeme pobít. Tak a někdo chtěl ty vlčí kůže, že jo, takže budeme všechno brát. A jdeme i si sebrat nějaký houby, sice většinou se chodí na houby do lesa, ale tady si vezmeme i z jeskyně. To je zelený, tak já. Tady je docela jedovatě. Tady mám ještě nějakého vlka. Vydržela dlouho. Tak pojď vočku, dej mi věci. A jdem dále. Tak, tady máme nějaký kruh. Máme tady nějaký přelud. Zabijeme přelud. Co by to udělal? Kokote. No tak dělej, Geralte. Už se zvedni. Ty vole, ty to nesekáš, když je to na zemi. Ještě jeden vlk. Tohle by měli vidět ochránci zvířat, ty by měli určitě ze mě radost. To bylo. O, nevím, neznám. Prohodíme, protože si myslím, že ten zaklínecký ocelový meč je lepší jak ten meč z řádu. Temerský železný meč nepotřebujeme. Tak.
Paráda, máme Queen. Zabijem vlka. Ale to ještě jeden, aha. Já zase budu čekat půl hodiny, než skončí, vole, ten skurvený bojový režim, ne vždycky. Ale škoda, že to nemůžu brát hned. Geralt strašně málo multifunkční. To máme hotový. Tak zakázku máme hotový, máme hotovou, nějaký to znamení jsme se naučili taky a jdem přihotať. Nic víc už tu asi není. Už tě seru vlků, vole, mě to nebaví furt zabíjet. Aha, tak tudy ne. Ten vlk furt za mnou běhá, ne? Má výdrž. Vrátí uteču. Aha, neuteču. On to fakt vydržel, tak pojď. Tak, nemusíme ukládat hru, ta jsem uložila sama. Zakázka blci byly někde u toho přístaviště, že jo? Tak to bych měl jít správně, ne? Tudy. Nebo ne? Jo? Obelisk. Svatyně. Ne, ne. Na druhou stranu. Je tudy? Já jsem šel správně. Já to, že jsi ještě nešel domů. Padnu tváří do prachu. Pánové se blíží jako vzdouvající se vody. Hej. Stoupají jako králové na trůn. Chceš pár na zadek? Volám vás z hlubin, přijďte. O čem to? A proto ti říkám, kdo je nad pány mocnější. Taková nuda. Říkal, že když volá z hlubin, že přijdou ty utopenci, tedy ty kraviny, ale ono nic nepřišlo. O co jde?
Přišel jsem kvůli tomu oznámení. No konečně. Máš ty kůže? Tady to je. 10 vlčích kůží. Výborně. Titul vrchního lovčího mám v kapse. A kdyby náhodou ne, vždycky můžu zůstat žoldákem. Zbohem. Chce někdo převést? Ne. Tak, teď budeme splnit úkol za tou. Za tou vaskou, myslím, že to bylo. Mi dalo úkol zabít ty utopence, ne? Máš nějaké otázky? Utopenci jsou mrtví. Prokázal jsi mi milosrdenství, i když jsem tě oklamala. Nemůžu ti nabídnout žádné peníze. Ale nemůžeš jít bez odměny. Vezmi si tenhle amulet. Je to kezat, symbol milosrdenství. Dobrá. Úžasné. Teď se připravme na příchod pánů. Kdo vlastně jsou tihle páni? Uctíváme je a oplátkou získáváme přízeň bytostí přicházejících z věčné hlubiny. Z těch všech mě napadají jen rybolidé. Jak se odvažuješ? Taková jména naše pány uráží. Dobrá, no. Kaž. To jsem to teda dostal. To je ono, jo. Jsem rád. Tady to, nevím, jestli jsme přečetli všechny knížky. Teď už ano. A ty utopence ty asi řešit úplně nemusíme. Tak, co si dobře pamatuju, tak tady tudy někdy. Někde? Jo, dětku v dům, tak tam je dětku v dům, ano. Já nevím, jestli tam tou cestou nebo touhle. Tady mám nějaký tělo, tak to projdem. O, dáme si zbraň, stejně místo toho používáme kočku, místo tý hlouče. Tady máme dětku v dům. Se jeden poblil. Už mám zase hlad. Malinko kanibal, ne? Tak přečteme si knížku, i když je zvláštní, když tady byl Berengar, že on si tu knížku nepřečet, nebo jestli tam vrátil, nebo co jsem dělal, nevím. 10 je zavrnou, bla. Fajn, děkuji. A jo, tady vlastně bydlím. Ta lebka a mozek na stole jsou lidské. Jo. Maso? Jo. Talíře a hrnek. No jo, no tak jsem lidožrout. Hlavně se nerozčiluj. Nejdřív si poslechni, jaký mám dobrý důvod. Ony jsou nějaké dobré důvody pro kanibalismus. Jseš nějakej pobledlej, nechceš něco k zakousnutí? Ale nebudem tě zabíjet, protože potřebujeme spoustu věcí. Nejdřív se tam na tu mágovou věž. Pověz mi něco o mágově věži. Proč tě ta stará barabizna zajímá? Chtěl bych se podívat dovnitř. To si věříš, ale tak to má být, líbíš se mi, hochu. Ale na řeči teď nemám náladu. Mám v baráku takovou knížku, klidně si ji přečti a uvidíš sám. Děkuju, dětku. To jsem zvědavý, jestli se ti to podaří. A co to je? blíží se bouřka. Mluvíš z cesty.
Když já si už nic víc nepamatuju, jsem už starý a bylo to tak dávno. Pamatuješ se na dobu, kdy byl ten mák na žibu? Jsi silný, poznal jsi v životě vítězství a lásku. Máš svoje zásady, přesvědčení a svědomí. I když jsi mutant. Podíváme se, jak moudrý a chápavý teda vlastně jsi. Nemáš náhodou o kolečko víc, dětku? Jseš nějakej pobledlej, nechceš něco k zakousnutí? No, zeptáme se, proč jí lidské maso? Proč jíš lidské maso? Mám ho rád, chutná trochu jako kuřecí a je velmi výživné. Kilo lidského masa se vyrovná zhruba... Ušetři mě toho. Sám se zeptal. Chtěl jsem jenom říct, že mám určité zásady. Například nejím děti. Podivuhodná zásadovost. Nech si ten sarkazmus. Občas zabiju druida, cihláře nebo drvoštěpa. Nejradši mám elfí maso. Je takové aromatické, jakoby přirozeně kořeněné. A co trpaslíci? Tuzí a samá šlacha. Teda zkoušel jsem to jednou a nevím jistě, jestli to byl opravdu trpaslík. Porval jsem se o něj s jedním utopencem a z toho mého kusu to nebylo moc poznat. Stačilo. Jak chceš, už mlčím. Nezasloužíš si zůstat naživu. Měl bych tě nechat zvěři na pospas. Počkej, zabít mě můžeš vždycky, ale z mrtvého nebude žádný užitek. Vím spoustu věcí a bažiny znám jako své boty. Určitě bych ti mohl nějak pomoci. To ti tak budu věřit. Práskneš do bod, sotva se otočím zády. Na utíkání už jsem trochu starý. Kromě toho tě na blata přivedl důležitý úkol. Vsadím se, že je mnohem důležitější, než zabít jednoho starého dětka, který navíc zná odpovědi na spoustu otázek. Nechám ho naživu. Tak dobře. Nechám tě prozatím naživu. Jsem rád, že jsi tak dobře vybral. A jako projev dobré vůle ti dám recept na jeden lektvar. To je dobré vědět. Tak. Paráda. Tak dětka jsme nechali naživu. No tak ono, stejně kdybychom ho zabili, tak co bychom ho tady s něho asi měli. Všechno mi dal, knížku mi dal. Dokonce mi dal ještě recept na lektvar, takže si myslím, že mnohem víc mi posloužil takhle. Uložíme. A pokračovat dál. Ale tak jdeme někudy prostě, kudy jsme ještě nešli. A tektička. Ojojoj. Tak se mi nepovedlo zabít kytičku. Tak. O, tak to se nám povedlo teda, no. Aha, už se blížíme k Mákově věži, jo?
krávu. Mám zabilo. Něco sněz aspoň. Vepřový. To je lepší jak lidský. Šoup, dej mi ho. Ještě jednou. Uhni. To je kokot. To je úplně krásná tamhle ta kytička, ale já teď na ní nejdu, protože prostě nemám plný životy a když nemám plný život, tak se to docela bojím. Ten její jed docela hodně ubírá. Tak tady mám nějaký zvěry, se tam podíváme. Za tohle může bažina. Špatné místo na takové stavby. Ne, ty krávo. To není možný. No, tam pro nás tří kytka, vole, seru na ní, vole. Já si pak budu muset vyrobit nějaký sráč, vole, na ty kytky, protože to je strašný. Ten jed mi ubírá prostě hrozně moc. Já si vzpomínám, že jsem používal nějaký sráč na ně. Dáme skupinový souboj. Bylo rychlý. Hniečko, pizánko. Pizánko. No teď zase, jo. Dal jsem dorážku a pitomej Geralt se mi prostě, vole, tam posral. Vole, prostě není schopný, vole, vždycky odejít. Nikdy. Ani jednou mi neodešel od něho. Výverná, jo. Vypadá prastaře. Škoda, že neumím přečíst ty runy. Buď klid, Geralte, to já taky ne.
Přemeři se, bílá Mirta, všechno možný a já furt sbírám jednu a tu samou kytku dokola, protože tam jde chod. Tak teď po mě tady stříkne kytka. Já si nejsem schopný jí utéct, tak ona mě zabije. A vchod do dvěře máme zamčený. Dám si vlaštovku. Sežerem nějaký, nějaký dlabanec. Co, jak budeš běhat, Geralte, až budeš přežraný? Pojď. Žer to, vole, dělej, žer. Cukrá panenka, dáme si taky k vepřovýmu, to je jasný. Tady potom, co tu máme, chleb se šunkou taky, k cukrový panence, žádný problém. Všechno si dej, Geralte. A ještě jednou chleb se šunkou. A ty krávo, toto, co sežrat, tak je země mrtvolo. No nic, uložíme si to. Kozí pisk, pojď ke mě. No nevím, nechtěl jsem někdy zkoumat pisky zrovna kozám, ale... Jak vidíme, proč ne? Tamhle je zvěc kolatel, tak se tam zkusím podívat. Tady máme... Za tohle může bažina. Špatné místo na takové stavby. Ano, děkuju za informaci. Tak, podíváme se tady ke zvědům. Podíváme, protože ten idiot tam musí stát, vole, abych nemohl proběhnout. Takže zase to musím zabít. A vyprsk mi bylo perfektní. Se dokázali uhnout poprvý snad. Co ty vole? Co ty tady pohledáváš, ty chlupatá opice? Hledám informace o mágově věži. Mágova věž? A k čemu je člověčí magie vlastně dobrá? Bez tak jsou to jen samé rachejtle a kejklířské triky. Pochybuju, že ta věž bude stát za to. Můžeš se ale zeptat Jevina. Vypadá to, že ho docela zaujala. Dík za info. Pojďme se tady k ním. Tak, mám tu nějaké kytičky. Říkal jsi něco, člověče? Hledám informace o mágově věži. Mágova věž? A k takže to je to samý. A to ohniště, to se nám hodí. Tyjo. Ten se mnou nemluví. Zvědové, bojovníci, všechno možný, zkusme. Bolí mě záda a na zadku se mi udělali vředy. Zatracená bažina. Já chci taky na zadku vředy. Samozřejmě u Geralta, ne u mě. dej mi taky vředy. Z bažiny, jo, žádný problém, ne? Takže to bažina, zajímá mi, že ten Geralt se nikdy nikam nebortí. Kaž... Bohužel, tehdejší grafika ještě neuměla zobrazit obraz Geralta. Když se podívá do vody. Myslím si, že ani ta pozdější. Dobří mateři. Zase i Javin, ano, se ho potom zeptáme. Tady máme nějaký vchod nahoru. Můžeme nahoru? Tady asi ne, viď. Tady nejsme v laře. Tak, no tak nic, no, tady nemůžeme nic, tak zkusíme ohniště. Můžeme si tam i něco uvařit dokonce. Tak. Budeme potřebovat vracky. Mám jeden zrak chiméry.
To je ono, tady ten bychom potřebovali, aby jsme nebyli odolní vůči těm kytičkám, kde jsme chcípli. Jmenuje se to svlačec, ano. A co k tomu chtěje? Vermilion, Quellbeard, Aether. No. Quellbeard máme. Vermilion taky. To bude dobrý. Já mám na to nedostatek tady těch hovadin. Až bude mít tam tu srandu, tak už nebude problém, jakoby. Točíme stříbrný meč silný, to potřeba. Tak dáme si do úsvitu a budeme potřebovat potom vypít tam ten elixírek, aby nás už nezabily kytky a pak si dám noc a pozabijem tam všechny. Zpamatuju právě, že jsem na to používal právě tady tu věc, protože to bylo to, co mi pomáhalo na to, abych zabíjel ty kytky, protože mě furt zabíjeli do té doby, než jsem začal používat ten elixír proti těm jedům. Tam ty jedy jakoby těch kytek berou brutálně hodně, jo. To jedna střela vám ubere čtvrtku života, jo. Takže to prostě on nemá šanci ten Geralt jinak dát. Tak a teď už mě tady byl východ, ne? To je cesta. Tamhle. Vidíme jeden rychlý save. A jdem dál. Takže tábor na lidi hotovo, zjít se na věž. Jako věž, dětka máme hotovýho. Tak tady projdeme ještě. A půjdeme začít dělat všechny questy, co bude možné. A na tebe seru, ale to nechci. To je přesně ono, jo. Podívejte se, jo. Střela a je po mně skoro. Nestíhám to pak se léčit. Tak. Pro jistotu dáme hromadný údery. No, to už dáme silný úder proti němu, protože silný úder je proti němu nejlepší. Už prská, jo. Co pro mě jde, Himmel? Kurve neutopené, svole, to je tak potravný. Zlatý prsten za fírem, ano. Taky bimbr. Čau dívky. Temerská žitná, ano, samý chlasty. Obelisk bílá Myrta, to mi nezajímá. Topenci tam někde, vole, se blekotaj, seru na ně. Hřbitov golemů, no tak tohle si vůbec nepamatuju. Ani nevím, co se s nima vůbec dělalo. Že to tam jakoby šlo na všechno máčknout nebo něco, já nevím, ale prostě už nepamatuju nic. A tam odkládat předměty, jo. Co když se zbudím, co když mě zabijou pak? Divné místo, jako by ti obři kdysi dávno skameněli přímo při práci. Oni pracovali? Tomu věříš, jo, Geralt, to si teda vtipnej. Nějaký tělo, jak se půjdeme ještě na to tělo. Skrku nepotřebuju, ale Oreny se samozřejmě hodí. Tady máme samý tady ty blblblblbl, když se to říká Blutzuiger, Blutzuiger, jo? Ty krávotorky je plná prdel.
No tak to do prdele, tam je kytka. A teď zase jo, místo toho, aby Geralt prostě šel pryč, tak se zasekne jo. To nevím, proč tady to nevyřešili nějakým způsobem. Vždycky, když dáte yard a dorážíte, tak on se zasekne a čumí a nechá se praštit tím jeden. No. To zkusme znova a teď až uhnu. A teď ne, jo. Teď jsem se nechal udělat do ksichtu, ale do píči. No tady to riskovat nebudu, jako. No a nejde. Nešel nikam, jo? Prostě chyba. Prostě... Tohle to já nejsem schopný překonat, tuto chybu. A jak pozabíjeli jsme všechny, tak si vezmeme tady hlavně z nich ty... ty hlavičky. Korény, berem. Tak, uložíme si to, protože samozřejmě tady já se to musím ukládat často, protože nikdy nevím, co se mi stane. Tak, půjdeme si pokecat tady s dřevařema. Hlouběji do bažin je lepší nechodit. Vydala se tam už spousta zelenáčů, ale jako by se po nich slehla zem. Moje žena zůstala s dětskama ve Vizimě, už se nemůžu dočkat konce sezóny. Slyšel jsem, že král Foltest hodlá prohlásit Tisy zachráněné. Taková kravina. Nechápu, co mají lidi proti trpaslíkům. Elfové to je jiná. Nejvyšší čas to s nimi skoncovat. Kdo ty jsi? Zaklínač Geralt. Přítel. Rád by som věděl čí. A ty jsi? Jaren. Mluvím za dřevorubce. Můžem si promluvit? Mluv. Tak, nějakou nemáš práci zkusíme? Náhodou nějakou práci pro zaklínače. Tož okolice je pěkně divoká, ale naštěstí nám dávajou potvory z pokoja. Takže nic. Tož, kdyby to byl někdo, kdo má pro strach uděláno a ne v gaťách. Poslouchám. Dvouzubec by měl kvést na blatech. Jestli tomu dobře rozumím, je cenná. Tak je. Dělá se z ní fet. Kdyby se ti chtělo chvilku bahna očumovat a pár kytek narvat, mohlo by se nám to oběma vyplatit. Mám se tahat bahnem, rvát se s nebezpečím a pak bych se měl o zisk ještě podělit. Jo, bo jen já ti řeknu, jak ty kytky vypadají a komu je můžeš střelit. Fajn, žádný problém, seberu kytky. Fajn, tak si zahraju na bylinkáře. No konečně, ty kytky jsou červený, vypadají jako orchideje. Jsem tam na bahnech jich rostů malý keřiska. Prodat je můžeš převozníkovi, tomu, co ho najdeš u přístavu. Kdybys je nemohl najít, poptaj se těch, co na bahnech žijou. Možno mají lepší oči než ty, hehehe. No dobrá, najdu ty květiny a donesu je převozníkovi. A ještě něco nemáš? Mluv. A jo. Měl jsem sbírat květy dvouzubce. Jo, jak jsem ti povídal. Vypadají jak červený orchideje. Rostou všude možně po bahniskách. Kšeftuje s nima převozník.
Tak jo, začnu sbírat. Mluv! Vy tady těžíte dřevo? Ne, jsme tady od toho, aby jsme datli a špačky strašili. Jasně, že jsme tady kvůli vá dřevu. Teď jsme zatracení dřevorubci. Pracujete na sebe nebo pro někoho? Jsme nezávislí, ale bereme objednávky na dřevo. Většinu od bohatých kupčíků, jako je Livordin. Díky takovému kontraktu máme zajištěnou fachu na dlouhé týdny a přitom slušnou výplatu. Se zeptáme na všechno, jako vždycky. Ty seš šéf dřevorubců. Jo, a majo, štěstí, že mě majo. Jsou to leniný darmožrouti, povídám ti, nebejt mě, tak by se sami ani vychcať nedokázali. Vidíš, třeba z toho fusatýho. Ať se snažím, jak se snažím, furt si při tom boty poščije. Vidím, že je držíš na krátkém řetězu. Toho je tady třeba. Musím jich držet pod kérkem, ale díky tomu se vracej domů za starejma a harantama. Teda většina se jich vrátí. S místními vycházíte? Místní to je banda podivínů. Jedni lepší než druhý. Cihláři do zblbnutí békají o panách a podvodním světě a druidi neradí, když někdo kácí dřevo, jináč si ale výborně rozumíme. Takže vlastně si nerozumí vůbec, jo. Protože jako ty cihláři teda nezajímají, ale druidi je fakt rádi nemají. Vy tady těžíte dřevo? Ne, jsme tady od toho. Tak zbohem. Tak, to už jsme všechno probrali. Tak, a kam dál? Tak, tady máme ještě cestu nahoru. Tak půjdem přímo za nosem, protože tam určitě něco ještě bude. Jak říkal, že jsou tady někde druidi, tak u těch jsme ještě nebyli. A druidy máme zde. A vlček spící, ukaž. Nemluví se mnou, to je hajzl. O, kozičky. Rád kozičky. Gwynbled. Co to značí? Bílý vlk. Ty mě znáš. Už jsem o tobě slyšela. Tak to o mně možná víš víc než já sám. Já si z minulosti totiž nic nepamatuju. Některé věci je lépe zapomenout. Ale přesto je mi tě líto. Můžeš mi pomoci? Bohužel nikoli. Snad by to dokázali mé sestry z Brokylonu, ale ty jsou daleko. Vyprávěj mi o Brokylonu. Driády pocházejí právě z Brokylonu. Je to panenská divočina, které se žádný člověk nedotkl. Jenže bychom k ní rádi připojili i okolní lesy, na které si ale činí nárok i lidé. A tak s nimi stále bojujeme o hranice. Kdo vítězí? Našim lučištníkům se nikdo nevyrovná. Ale jak dlouho myslíš, že můžeme odolávat kruté síle, která z lidí učinila vládce světa? Tak, asi takhle. Takže souhlasíš s elfy a trpaslíky, kteří bojují za nezávislost. S těmi dětmi? Už dávno zapomněli, zač bojují. Lační jen po krvi a po pomstě lidmi pohrdají. A vůbec si neuvědomují, že se jim svým chováním začínají podobat. My budeme rádi, když ubráníme svůj domov, Gwynbled. Rozhodně nebudeme lidi nahánět do moře. Co tu děláš? To je tajemství. I když jsem ráda, že si můžu prohlédnout tenhle háj prastarých, nádherných stromů. To nevím, teda jako tady ten háj si se možná jo, ale jinak jakoby zbytek těch blatle je sračka Hegeš a Bažiny, tak jako nevím. Nevím, co tam hledá, jako. Vyprávěj mi o Brokylonu. Driády pocházejí... Kdo ví? Našim luč... Proč jsem... Protože vy považujete každý pokus o smír za slabost a v každém aktu dobré vůle vidíte past. Nikdy byste nás nepřijali. Nikdy. Můžeš mi o vás, driádách,
prozradit něco víc. Pocházíme z Brokylonu a naší paní je Etne. Žijeme v souladu s hvozdy, proplouváme houštinami a známe všechna tajemství lesa. Jsi šťastná. I my máme své radosti a strasti stejně jako lidé. Ale konec už se blíží. Válka s lidmi pokračuje a nás je den ode dne méně. To je smutné. S Bohem. Tak. Moren. More. More. Druidek. Druid. Tady máme nějaký kruh. Aj, jsme si naučili další věc. Poslouchám. Hledám informace o mágově věži. Sídlí v ní velká moc a já ji nedokážu překonat. A zkusil to někdo? Mnozí, ale obyčejní zloději ani mágové neví, jak otevřít dveře. A ty ano. V bažinách jsi možná všiml starých kamenů, které nesou zvláštní symboly. Jsou to uzly mocné energie. Energetické dráhy se protínají na zvláštním místě. Ve věži? Podívej se sám. Děkuji. Dávná tajemství je lepší nechat na pokoji. Ta věž je prokletá. Nevíš, kde bych našel starý alchymistický traktát Ains of Ar? Který sbírá všechno, co najde. Možná bude mít i tu knihu. Podívám se. Tak, nedokážete otevřít dveře, jo? Já si myslím, že se strčí sekira, vole, nebo nějaká hrubá síla, vole. Je to jenom ze dřeva, ne? To rozsekám, ale to ne. Poslouchá. Hleda. Sídlí. A zkus. Mnozí. A ty. V boži. Ve vy. Podív. Děkuji. Dáv. Nevíš. Který z. Podívám. Bohužel samozřejmě každý ten druid říká úplně to jedno to samý. Mohutné stromy, divné symboly a ještě k tomu driáda. To vypadá na druidský hájek. To si všim brzo, ty vole, když už tady běháš takovou dobu, vole. Šašku počmáranej. Třeba dně si bereme všechny kytky, protože my potřebujeme furt laktvary, jinak jsme úplně v hajzlu. Tak, Eivin, si máme mluvit, ještě zkusíme starýho druida. Poslouchám. Copak to nejsou viverny? Jistě, že jsou to viverny. Jak jste je ovládli? Ochočili jsme je, ale je to těžká práce. Garantuju ti, že jsme je neomámili ani jim nepřistřihli křídla. Přesvědč se sám. A žádné nehody? Jen jeden blázen, který se snažil své viverně čistit zuby. Aha. Chceš se zeptat ještě na něco? Ukaž mi zboží. 1493 tu máme. Ruský herbář. O rostlinách. A... To je zase týká pouze květu, jo, tak to mě nezajímá. Ale ty herbáře si koupíme. Tak si rovnou přečtem. Myslím, že kdyby někdo takhle brousil, tak toho moc nenabrousí. Tak, a pak jsme tady měli promluvit ještě s tím jedním. Ten, tady, to je on. Vítej v háji druidů. Buď zdrav. Chodím sem, když potřebuji rozjímat. Zdejší klid vždy očistí mou mysl. Ještě slovo o domově, který jsem nikdy neměl a rozbrčím se tu jak mimino. Sarkazmus jen odhaluje tvou slabost. Elfský psychoanalytik. Mezi lidmi žijí desítky let. Jste velmi komplikovaní. Desítky. Když budeš s lidmi žít tak dlouho, budeš brzo stejný jak oni. Máš s tím zkušenost?
Důvtip ti nechybí. Jsem Geralt. Mé jméno je Yevin. A radši bych si promluvil. Takže? Co mi můžeš říct o elfech? Modleme se v prostřed stromů kolem. Za pošlapaný vřes. Za prolitou krev. Za zničený osud. Nevím proč. Tak zkusíme tomhle. Já tomu nerozumím. I za smrt ostřím meče. Za bolest cizí i za vlastní lži. Hledám práci pro zaklínače. Musím do vizi mi doručit jeden dopis, ale nejsem tam vítán. Ale pro tebe by ty nestvůry a stráže neměly být problém. Pro koho je ten dopis? Pro Vivaldiho, trpaslíka, co žije ve městě. Přinesl bys mi jeho odpověď? No, tak doufám, že mi za to pak něco dá. Dobrá, udělám to. Děkuji. Tak, tohle jsme máme hotovýho. Druidy máme hotový. Budem poslíčci, ano. Co uděláme rychlý save, kdyby náhodou jsme chcípli. A jdeme dál. Bročci. On Geralt skopal, jo? A elf tím elfům a na tím druidům vůbec nevadí, vole, že tady, že oni jsou hned vedle a já tady, vole, hned o kus dál, vole, killim čokli. Asi ne. To je prostě taky mazec, jo, on nesejde ani tady ten blbý kopeček, jo, to je prostě... A nesmyslná sranda, že to není možný, tak. Družský hárek hotovej, blata prošlý. Koukneme ještě na kosti, aby jsme na něco nezapomněli. Tajemství nic. Tak jo. Jestli to ještě není splněné, tak to umlátíme. No zkusíme ještě to kolemana, který nám nešlo udělat. Dvojzubce dáme. Podezřelí všichni, no, perfektní. Do Vivaldiho by se mohl jít. A zeptáme se tam, takže tady jsme skončili. Když splníme pár úkolů, zkusíme se podívat, jestli tam jsou ty utopenci, který bychom mohli povraždit a splnit ten úkol pro toho kupce. A jdeme do Vizimy. Už nemáme co dělat. S těma golemama, co mám dělat, to nevím, ale doufám, že to někde dovím. Mám nějaké utopence, tak je zabijem rovnou. Mají lahvičky, to my potřebujeme. Čím víc surovin na výrobu elixírů, tím lépe pro mě, že jo? No to je ještě nějaký zvojzubce. Ale se to pivce.
A seru už na ně. Ten nekonečný. Na kytku seru. Ať přijde kytičky, přijdou, tak už budu mít lehtvar proti vám. Naštíme ještě dětka. Ale ten už asi pro nás nic nemá, ten už nám asi úplně všechno řekl. A zkusme to ještě jednou, jo, je tu. Jseš nějaký pobledlej, nechceš něco k zakousnutí? Proč jíš lidské maso? Mám ho rád, ušetř. Sám se podivu. Jak chceš, už mu... A, není nad masíčko. Tohle jsem ještě neskoušel, tak to zkusme. Sklapni, bastarde. Aha. Nevím, proč Geralt, já chápu, že kanibal se ti nelíbí, ale nechápu, proč teda chceš, aby sklapnul, když potřebuješ od něho co nejvíc informací. A to je zrovna člověk, který ti řekl tady co nejvíc informací ze všech. Že ten zbytek, vole, o tobě s tebou moc nemluvil, ani ti moc neřekl, jako tak nevím proč. Jako sice kanibál, ale účel světí prostředky, že jo, takže když potřebujeme vyvědět nějakou informaci, tak si normálně pokecáme. Musím možná ty utopenci. Ještě zabijem. Tak ještě jeden. Tady v té vesnici už nic nepotřebujeme, nic nepamatuju, že bychom tam měli dělat. V úkolech taky nic není. Tak, tady dáme ohniště, dáme si noc, zkusíme vykryt ještě utopence. Nepotřebuješ loďku, dobrý muži? Jsou tu. Ušetři mě. To je jako všechno? No to pence tu nemáme, tak doufám, že to bude všechno jako z toho úkolu, protože... Další tu nemáme asi. Jo, tady ještě jeden. Paráda, už to tam je, už je to tady. Tohle ty si rozdělíme. Paráda, to bychom měli. Dáme si úsvit. Jdeme zpět do vězimy. Že by nový zákazník? Vítej na palubě. Že tady pokecáme s převozníkem. Ten bude ti ty květy v dvojzubce, co vím? Jaren tě pozdravuje. Nesu ti nějaké byliny. Konečně. Tady máš 5 květů trojzubce. 400 orénů a pozdravuj ode mě Jarena. Samozřejmě. Co? Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel?
Připravený. Ano, do města. Tam už nemáme co dělat. Tam už to, teď jsme tam byli, teď jsme to prošli. V úkolech o mágově věži se potřebujeme asi dovědět ještě více. Hlavně nevíme, co máme dělat s obeliskama, nevíme, co máme dělat s golemama. Tady už se to nedovíme. Turistickým háječku nám to nikdo neřekl. Elfové nám to neřekli. Trpaslíci se nám nic neřekli. Tak jdeme pryč. Půjdeme do Vizimy, tady splníme úkol s tím obchodníkem, tomu nám dal odměnu za ty utopence na platech a půjdeme za Vivaldym a zeptáme se na knížku. Kupec, tak se ho zeptáme ještě na něco. Jaren se zase neozývá. Kde je mé dřevo? Jaren se zase neozývá. Kde je mé dřevo? Převozník je tamhle máme kupce. Nepotřebuju hlídače. Ano. Přístav už je bezpečný. Když jsem si najímal profesionála, předpokládal jsem, že to zvládne. Tady máš odměnu. Díky. Ano. Jak jdou obchody? Co pak si myslíš, že prodávám řepu? Já jsem kupec velkého formátu. Provádím obchody, o jakých se ti ani nesnilo. Aha. Nechápeš. Pleteš si nebe zvy... A radši bych... Ano. Tak. Rubín. Ten nepotřebujeme. Zkusím prodat tady ten. Tak máš něco pěkného, co bychom koupili? Asi ne, viď. No. Nevadí. Tak, hra uložená. Co já bych jí tak koupil? Ne, půjdem za Vivaldym. Bohové, dejte mi trpělivost. Tak, se strážníkama jsme mluvili, půjdeme do klášterní čtvrti. Tady se takhle prohlídneme okolí hradu z druhé strany. A tam jsou blata, takže... Takhle z dálky to vypadá mnohem lépe, než jak to vypadá, když se tam dostanete. Tak... Ta muzika, která úplně stemněla, ne, prostě. Tak. Skladiště, tam zkusíme teda vyjít v noci, teď tam nemůžu. Ale tady mám ještě svět. Tady na platech.
Nevadí, my potřebujeme ten úkol, ten Vivaldy. A zkusíme podívat do krčmy a splnit tam ten quest, protože to mi furt leží v žaludku. Já to nebudu. Ti pohřbívat nebudu. Tak, tam mám šlapku, ty proti ty nebudem. My si nedávno užili, tak ti to chvilku stačí, doufám. S Carmen nemůžeme mluvit. Zeptej se u chlupatého medvěda. Jasně, že tady není. Ale tak je den, že jo, takže jako by tady byl, ale... Tady jinak nic nepotřebujeme dělat. Tu jsme všechno prošli, tu jsme za všema kecali. Už jsme tady minulým díle jsme tady všechny projeli. Tady možná dveře jsme neotevřeli. Tady nikdo zajímavý není, podívám se nahoru. Jsi bohatý? A nechceš se podělit? Vy jste bohatší než já, tady druhý plná prdel. Znám Talara, takže si rozmysli, než uděláš nějakou blbost. Hledáš dobrodružství? Hledáš dobrodružství? Vyležíte na zemi, jo, tak mi ho asi žádný dobrodružství pořádně nedáte, ne? Co je to do prdele za mutanta? Jsem já, Geralt. Já. Hledáš něco? No dobře, pojď dál. A vidíš to, tak to je jiná řeč. Zkusme. Co chceš? S Bohem. Troják, jo. Tak jdeme do trojáků. Schody dolů. To jsme se mohli podívat, viď asi. Hoře, jahody berem. Nemá, ne, už se nevejdem, nevadí. Nic, co bychom potřebovali. A nic no, beranino máš tu samý hovna. To jen si dej. Nechť věčný oheň zaplní mé srdce. Takže, tam nebyl. Aha, to on je až tam nahoře, jo. Jo, Vivaldy mu, tak jdeme za ním. Myslím, že umřu. Ti to slušalo, když jsi protahovala? A
A co tě sem přivádí? Tak, má zprávu. No tady to s těma bousama mi dělalo i dřív, tady tu chybu a dělá to pořád, koukám. Mám zprávu od Jevina v bažinách. Ani mi to nemusíš říkat, vím, co chce. Všichni chtějí to samé. Trpaslice? Trpaslice? Ty jsi posnídal vtipnou kaši, co? Tu odpověď budu mít už brzo. Můžeš jít tomu elfovi odnést zpátky. Všichni se dočista zbláznili. Nemám čas. Nemám čas. Aha, už se mnou nechce bavit. Elf ho zrovna nenaschnul. Nemám čas. Tak ho necháme bejt. Šani! Nemám náladu. Stav se jindy. Nemám náladu. Stav se jindy. Musí se mnou nikdo nechce bavit, jo? A co tady ten idiot? Božíčko. Materiálu, přízraky, handosouři. To se nám taky nebaví. Co mám ještě za quest tam? Aha. Jo, tak my jdem teda zatím. Zatím, dáme si třeba noc a půjdeme za ním spát zase znova. Počí aloe, jo, to jsem ještě nevěděl. Pojď. Dáme soumrak. A co tě sem přivádí? Máš už tu odpověď pro Jevina? Mám. Tady je. Díky. Všichni se dočista zbláznili. A co tě sem přivádí? Tak ukáže už nic, takže s Bohem. A tam byl ještě nějaký quest, ne? Tady by ještě něco bylo. To vím. A proč nechce zeptat na tu knížku? A co ti... Snad svůj mají... O peníze. S Bohem. A co ti... Tak já nevím, tak dáme třeba půlnoc, já nevím, jako... On se má zeptat na knihu, jako tohohle, toho trpaslíka, neptá se. Až ti nebude vadit, že je noc? A co tě s... Nic? S Bohem. Tak nic?
Já se podívám ke skladišti. Desátník, jo? Jsem ani nevšim, že to někde byl. Slušný lidi v noci spí. Co děláš venku? Já nejsem slušný člověk. Škoda mluvit. Já. Neměl by ses tady potulovat. A v noci to už není zavřený. Javed a magister jsou pryč, ale lepší vrabec v hrsti. Pojďme. To je nuda. Kdo je tohle? Na tom jsme se nedohodli. Uklidni se, to je jenom zaklínač. A jistě víš, že zaklínači jsou bezduší jako golemové. Nemají vlastní vůli, jen rychle a bez protestů plní úkoly. Že mám pravdu, Geralte? Samozřejmě můžu na ní zaútočit a všichni budou chtít útočit určitě na mě, budou všichni bránit. A tím pádem se s nima zabiju všechny, ale moc si asi moc tím asi nezískám. Zkusme to takhle. Jasně. Vidíš, nemáš se čeho bát. Ty jsi taky určitě nepřišel sám. Pojďme se radši věnovat obchodu. Nevěřím mu. Slyšel jsem, že je to bezcitný vrah, co zabil víc než tucet našich lidí. Přece se nebudem teď navzájem obviňovat, kdo koho zabil. Co bylo, bylo. Nám jde přece o budoucnost. O tvou budoucnost. Která bude velice nepříjemná, až se Javed dozví, že si ho podvedl. A věř mi, že jestli nezačneš mluvit, tak se to dozví opravdu rychle. Blafuješ, mě jen tak nevyděsíš. Tak to by stačilo. Kde je Javed? Kde jsou tajemství zaklínačů? Koukej to vyklopit, než z tebe udělám žrádlo pro krysy. Vincente, zastav ho, já nic nevím, já jen pomáhal účetnímu Salamandry. Javed už mi nevěří, nevím, kde je ani co má v plánu. A magister? Taky nevím, někam odjel. Co to meleš? Někam odjel? Slíbil jsi, že když budu mluvit, ochráníš mě. Přísahám na hrob své matky, že nic nevím. Zastav ho. Jsi přece strážce pořádku a tohle je vražda. To se jen budeš koukat se založenýma rukama. Ne, jdu pryč. A krom toho máš prsty ve vyvraždění Raimondovy rodiny. Zaklínači, skoncuj to s ním rychle. Pošlu tě do hrobu. Tak paráda. Budeme s tím dáme si... meč jiný, protože moc jsem ocelovej. Já nehodlám sednout. Toto si myslím, že se nám povedlo, nebyl důvod si poslat Vinceta proti sobě, takže to by nebylo úplně moudré. Tady už máme, tady jsme hotoví. Tak, a jdeme teda zatím
ještě si tady dáme hledáček. A jdeme si s ním pokecat. Se mi to malinko. Otevřelo. Tak. Tudy ne, budeme muset tudy a tudy. Jo. Já jenom pro, jsem se teď díval na mapu, protože tady se člověk kolikrát nepamatuje, kudy má jít. Jakož tady je prostě, to je občas jak... Jak labirint. A verbena, to ještě neznáme, to aspoň jsme neznali. Talar, tam nevím, co bych měl u něho dělat. Tady by měl být ten Vincent, tak ho zkusme. Je tu někde? Není, protože je noc, ale já si měl jít ve dne. Dobrým fistechem. Tak zbohem. Když mu dám fistech, tak už mi nemá co říct. Takže tady už jsme hotoví. Vlastně my už jsme tady všude hotoví. Takže já teď jenom něco potřebuju, tak někde najít něco, kde budu moc chrnět. A vyspat se do druhého dne. Možná ve špitálu to šlo. Na to. Těma dveřma se nám ještě nešly. Ale taky to nejde. Když jsme se potřebovali vyspat. A jí tam vedne. O, tak asi ne. Tady jsme se mohli vyspat, když jsme mluvili se Shani, že Shani tu není. Zkusíme na blind, jenom tak jako... Jít na pokec ze Shani? Co vy na to? Myslíte, že to půjde? Tady. Uvidíme, jestli v noci nás pustí mrška babakní. Vítám tě. Super. Tady je, napustí ho se spinka. Je malá, ukaž se. Ano. No, sluší ti to v té noční košilce. Teďka se tady u tebe odpočnu, jo? Jo, ona spí tam na posteli, on spí tady, jo? Tak to je taky Rayman. Každopádně ty Shani to docela slušelo, no, v té košilce, to bez pochyb. Kralte, nevím, proč na ní neskočil rovnou, ale... Stará známá, šup, ne? Tak, tady musím ještě... Kupec, to asi zkusíme promluvit. Potřebuješ něco? Kde jsi sebral mlíko? Vždyť je karanténa a nevidím tu žádné krávy. Bydlíval jsem na venkově a mám svý zvyky. A nic extra nemáš. Tak, Shani, tam je to vystaráno. Tak, a my jdem sledovat Vincenta a jdem za ním.
Bohužel se mnou nevyspala, ani když byla v noční košilce. A tím, že Geralt taky nebyl v noční košilce. Jak to v tom skladišti šlo po mém odchodu? Rychle. Dobře. Sice jsem doufal v něco jiného, ale zbavit se pár banditů se vždycky hodí. To je naposled, co jsi mě takhle využil. Nejsem žádný nástroj něčí pomsty. Věř mi, že jsem neměl na vybranou. Ale máš moje slovo, už se to nestane. Takže teď asi budeš pokračovat ve svém pátrání, co? Nemám na vybranou. Pomoc ti nemůžu, dostal jsem rozkaz a mám svázané ruce. Ale aspoň se ti nebudu plést do cesty. Pokud se cokoliv dozvíš, rád to uslyším. Chci si promluvit o Salamandře. Dobře. Někdo jim řekl o mé smlouvě na Kuroliška. Co ti myslíš? Ty krávo. Já se ho nechci úplně znepřátelit, jako jo. Ale jasně, že když to do něj okamžitě pálím, tak on se bude bránit, jako jo. Tak to zkusme takhle. Vsadím se, že magistr. Nemám čas. Konec rozhovoru. Pustil jsem magistra z vězení. Zaplatili za něj. Takový je zákon. Rozumím. Co děláš po nocích? Setkáváš se svým šéfem? Hazarem Javedem. Spadl jsi snad na hlavu? Proč bych nemohl trávit noci v obchodní čtvrti? Aha. Sice nemám žádné důkazy, ale už se mi nezdáš tak podezřelý. Vida, najednou obracíš. Tak to dopadá, když se amatéři pletou do vážných věcí. Stav se tu, jestli narazíš na nějaké opravdové stopy. Dám ti pár dobrých rad. Doleva, dobrá, nasteč. Jasně, že důkazy najdem. To se úplně nebojím. Ale než obviníme někoho... To, že pustil magistra, to je pravda, ale víc jako nevíme. Myslím, že blbost jako hned obviňovat. Že on by se bránil, ale nevím, on by to asi potom nemusel dopadnout úplně dobře. Tak. A co dál? Aha. S Carmen si můžu zahrát kosky, tak to se tam podívat. Nebo bychom se mohli zeptat toho. No. To tady nebudeme. Tak, no nic, milí diváci, tohle je další konec mého dalšího letsplaye a dalšího gameplaye Zaklínače 1. Ukončil to schválně na stejném místě, jako jsem ukončoval i předchozí jeden z dílů, tady u špitálu. Komu se video líbilo, dejte like, dejte odběr a těšte se brzo na nové video, kde zase budeme pokračovat a kde si ukážeme zase zbytek hry, ukážeme si zase další věci. A jak byste se rozhodli tady s Vincentem, nebo jak jste se vy rozhodovali třeba v průběhu té hry, můžete napsat do komentářů k videu a rád si potom pokecám. Budu rád, když si potom promluvíme, jaký byste měli osudy v této hře. Za mě je to takhle všechno. A mějte se hezky a těšte se na další díl.